Krásný štědrý den a dovolte mi, abych vás přivítal u zhodnocení roku 2022. Letošní rok byl pro nás po dvou letech covidových trápení, dá se říct, trošku normální a my se s vámi podělíme o to, čem byl pro nás zajímavý, co jsme všechno dělali a co jsme všechno také zažili. Leden byl takový trošku zmrzlý měsíc, ale přesto jsme nezaháleli a připravovali jsme se jak na únorové zimní soustředění, tak i na únorové zkoušky na vyšší technické stupně. To únorové soustředění je v našem formátu trošku kratší, ale přesto se ho i přes nějaké covidové útrapy a nemoci zúčastnilo skoro 50 našich taekwondistů a taekwondistek. A bylo to konečně zase po nějaké době, kdy jsme byli schopni se společně setkat na významné oddílové akci, užít si ten společný čas a společně trénovat. V polovině února pak následovaly zkoušky na vyšší technické stupně a těch se po delší době zúčastnilo přes 50 taekwondistů a zasloužili si po svých výkonech nové barevné pásky. Czech Open, který byl naplánovaný na únor, se bohužel opět kvůli covidu neuskutečnil, takže jsme hned z kraje sezóny přišli o první a velmi významnou soutěž, ale lepší to už bylo na začátku března, kdy covidová opatření přestala tolik omezovat naši činnost, hlavně tu soutěžní, a mohli jsme se vydat do Brna na první kolo poháru Českého svazu taekwondo a zde si otestovat tu závodní formu pro rok 2022. Společně s Alexem Machem jsme také monitorovali a zaznamenávali přípravu českých reprezentantů na mistrovství Evropy v Poreči, takže jsme navštívili několik soustředění, jsme pořizovali různé fotografie a také videa a připravili jsme i také materiály právě směrem k tomu mistrovství Evropy jako takovému. Na konci března a začátku dubna, čili přelomu těchto dvou měsíců, jsme se společně s českou reprezentací zúčastnili mistrovství Evropy, které se konalo v Poreči, v Chorvatsku. A kromě našich závodníků jako členů státní reprezentace jsme se zúčastnili této akce také v našem mediálním týmu, to znamená já, Alex, a také pro pořadatelskou zemi zde působil Vláďa Švanda. Výsledkem té naší práce byla nejenom obrovská hromada fotografií, ale také videí, celkové sestřihové video a také videa z jednotlivých dnů, která pokrývala nejenom obrazem, ale i rozhovory celou akci. Po té sportovní stránce se nám dařilo velmi dobře, protože Terka Štekerová vyhrála titul, nebo respektive pohár pro nejúspěšnější seniorku, dále Jirka Faltin získal zlatou medaili v sestavách a bronzovou medaili ve sportovním boji. Hubert Skála překvapivě a velmi pěkně vyhrál sestavy prvních danů v juniorech a získal druhé místo ve sportovním boji. Dále Ondra Faltin získal dvě bronzové medaile, sestavy a sportovní boj. Terka Simandlová bronzovou medaili za sportovní boj. A nakonec Jergen Kuantaj získal bronzovou medaili v sebebraně mužů seniorů. Dále naši závodníci získali i cenné medaile ve svých týmech, ale ty nebudeme vyjmenovávat, stačí se podívat na naše stránky, kde ten obsáhlý přehled našich výkonů a výsledků najdete. V dubnu následovaly nebo pokračovala ta série online technických a instruktorských seminářů Českého svazu taekwondo. A nejprve od 9. do 10. dubna jsme společně se zástupci svazu a s velmistrem Han Gojongem se podíleli na organizaci mezinárodního technického semináře, který je v tom, už dneska můžeme říct, zažitém rytmu rozdělen do třech tréninkových bloků a společně jsme zajišťovali ten průběh i zase tradičně na bázi těch předcvičujících asistentů, kde působili naši členové. V dubnu jsme se vydali také na oddílové soustředění, které bylo završené zkouškami na vyšší technické stupně. No a samozřejmě jsme si nenechali ujít tu tradici Velikonoc, takže velikonoční pondělí a velikonoční pomláska byly do sytosti naplněny.
Ke konci dubna se naši členové zúčastnili prvního setkání, prvního kola závodního setkání talentované mládeže v Ostravě a zde vybojovali velmi cenné úspěchy. Na přelomu dubna a května jsme společně s Alexem Machem zajišťovali online instruktorský seminář, který je na rozdíl toho technického takový více povídací, protože se zaobírá teorií taekwonda a toho, co by měli jednotliví taekwondističtí instruktoři, teda mezinárodní instruktoři znát, ale patřil do toho i nedělní praktický blok, který jsme zase společně s našimi členy zajistili v roli těch předsvědčovatelů a perfektně mohli ukázat, co má správný instruktor vědět, jak má velet na zkouškách a jak má velet třeba při tréninku. Květen byl pro nás takový hodně závodní měsíc, kdy jsme se nejprve v polovině května vydali na mistrovství České republiky barevných pásků do Nymburka, kde se vyzkoušelo to závodění celá řada našich nižších pásků, ale i těch vyšších, především mezi žáky a juniory. A poté následovalo vlastně o týden později obdobná soutěž, ale jiné taekwondo federace, to znamená mistrovství České republiky, České národní unie taekwondo v Benátkách nad Jizerou, což je pro nás taková menší soutěž a zase o zajímavých zkušenostech s jinými soupeři, než jsou ti v rámci našeho svazu. Konec května patřil obvyklému termínu a obvyklé naší soutěži Songkal Open. Ta soutěž byla v skutku opravdu rekordní, protože potom v roce 2021, kdy jsme bojovali s různými covidovými opatřeními, jsme se mohli do toho obout opravdu naplno. Ten hlad po soutěžní byl znát, protože se přihlásilo přes 300 závodníků, nakonec do soutěže zasáhla necelá 300 a nám se podařilo díky dostatečnému počtu rozhodčích mít tu soutěž na rekordní 6 zápasištích. To jsme ještě nikdy neměli, pokud vím, tak to nebylo ani nikdy v našem svazu na takovéhle úrovni a ta soutěž se povedla na to, že máme tu registraci a vážení závodníků v den soutěže, tak jsme všechno zvládli velmi rychle a k spokojenosti závodníků. Za zmínku také stojí to, že se soutěže účastnili závodníci z různých evropských zemí. Zajímavé bylo Norsko, byli zde závodníci Chorvatska, samozřejmě Slovenska a také velká výprava závodníků z Ukrajiny, kterým jsme pomohli s tou účastí v té nelehké době, která celou Ukrajinu provází již od konce února. Červen. Červen zase byl o nějakých našich účastech na soutěžích. My jsme se rozhodli vydat také na mezinárodní soutěž v Bulharsku, v hlavním městě Sofii, která nese i ten název Sofia Open. Ta soutěž měla před mnoha lety poměrně zažitou tradici, ale poté došlo k přerušení organizování této soutěže a letos se organizátoři rozhodli ji obnovit a ta soutěž proběhla. Měli jsme spíš tak jako pocitové výhrady k tomu, že ta hala nebyla vůbec jako stavená na tu soutěž. Ten tým rozhodčích byl takový hodně neskušený, takže nikdy ty výsledky úplně nebyly to, co jsme očekávali, ale nám to přineslo na straně těch závodníků, kteří se za nás účastnili, obrovské zkušenosti a ta sbírka těch medailí byla taky velmi zajímavá. Dále v červnu Martin Svitek, jeden z našich mezinárodních instruktorů, uspořádal pro Český svaz taekwondo trenérský svazový kurz ve svém oboru fyzioterapie a na konci června čekali naše taekwondisty a taekwondistky zkoušky na vyšší technické stupně, který se zúčastnilo 42 cvičenců. O letních prázdninách jsme měli dobrovolné volitelné tréninky jak na Černém mostě, tak na Petřinách a v té druhé polovině prázdnin, konkrétně 7. srpna, Martin Svitek úspěšně složil zkoušku na 6. dan.
a následovalo na konci léta naše už velmi tradiční soustředění, kterého se letos zúčastnilo téměř 80 účastníků. V jeho závěru byly opět zkoušky na vyšší technické stupně. Září, to je pro nás takový úplně klasický měsíc pro nábory a náborové kampaně. My jsme po zase několika letech rozšířili ten počet našich tělocvičen, kterých v současné době již máme 7. Otevřeli jsme úplně novou tělocvičnu ve Velké Dobré, kde působí Jirka Novák. Obnovili jsme tělocvičnu, kterou jsme se pokoušeli rozbíhat v září 2021, ale kvůli covidovým opatřením a řekněme neporozumění úplně školy se to nepovedlo v tom loňském roce, ale letos ta skupina již běží naplno, takže máme také novou skupinu a velmi silnou skupinu v Břevnově. Takže našich 7 tělocvičen teďka jede, jak má, a ten nábor v září byl opravdu silný a přilákal více než 100 nových cvičenců do našich řád, což jsme velmi rádi. To září bylo trošku skeptické v tom, že velmi nečekaně taekwondo svět opustil Marek Lazor, který 1. září po velmi krátké nemoci zemřel a české taekwondo tím velmi utrpělo, ale věříme, že na jeho práci a na jeho odkaz společně celý svaz dokáže navázat v těch dalších letech. V září jsme pokračovali v těch našich náborových aktivitách i na Volnofestu. Volnofest je skvělá akce, již několik let tradiční na Černém mostě, kde se prezentují jednotlivé volnočasové aktivity, ať už sportovní, tak i na bázi kroužků, keramika, malování a tak dále. A my zde vždycky působíme a vystupujeme velmi úspěšně. Letos jsme se tam museli poprat s nepříznivým počasí, protože nejdříve celý Černý most krápil poměrně intenzivní déšť i chladné počasí, ale jako na objednávku by se dalo říci na naši odpolední ukázku začalo svítit sluníčko a oteplilo se. No, takže kromě deště a bláta jsme bojovali i s těmito faktory. Na konci září jsme začali tu druhou polovinu závodní sezóny a to bylo pohár Českého svazu taekwondo, respektive jeho druhé kolo, a to se po asi více než 15 letech, možná i 17 letech uskutečnilo v Praze. Od té doby vlastně pražská soutěž na svazové úrovni, to znamená toho většího charakteru, nebyla. A jsme velmi rádi, že se podařilo vlastně i díky naší aktivitě tu soutěž přenést do sportovní haly v Pražských Řepích, kde my pořádáme právě ty naše dvě soutěže, Songkal Open a Taxon Open. A ta soutěž vlastně tam proběhla a velmi úspěšně, a na základě této zkušenosti v roce 2023 zde proběhnou další dvě soutěže svazu, a to je Czech Open a druhé kolo zase poháru Českého svazu taekwondo. V říjnu říjen byl poměrně intenzivní, hlavně v té druhé polovině, protože 15. a 16. října jsme se účastnili společně s další školou v rámci našeho STMK, čili školou Göbek Osinsul, tak jsme se účastnili setkání talentované mládeže, tentokrát v Nymburce, a i těmi našimi výkony ve společných týmech, ale i výkony v individuálních disciplínách jsme přispěli k celkovému zisku opět poháru pro celkově nejúspěšnější středisko talentované mládeže pro rok 2022. O týden později jsme se vydali na poměrně dalekou cestu, čítající skoro 800 km do druhého největšího města Srbska, to znamená do Nového Sadu, kde byl již 15. ročník soutěže pod názvem Serbia Open. Velmi zajímavá soutěž, čítající zhruba 300 závodníků z mnoha okolních zemí,
Moldavsko, Bulharsko, Řecko také, pak veškeré státy bývalé Jugoslávie, také zde byli zástupci Rakouska, že opravdu zajímavá velká soutěž a my jsme si z této soutěže odnesli velmi cenné medaile, to za prvé, ale také velmi cenné zkušenosti, protože ta plejáda soupeřů byla opravdu víc než zajímavá. Na konci října jsme prožili velký návrat po 14 letech do jihočeského Borodína, kam jsme zavítali na podzimní soustředění, ale s přípravou na mistrovství České republiky. Do Borodína my jsme naposledy zavítali v roce 2008 a pak z důvodu výměny personálu a změny stravování jsme tam přestali jezdit a teď jsme trošku vynuceni zase díky omezením v naší obvyklé lokalitě, kterou jsme byli zákupy, tak jsme byli nuceni hledat a našli jsme zpětně Borodín, kde se nám opět velmi líbilo a benefit hala, stravování, ubytování pod jednou střechou je vynikající a takže jsme se mohli věnovat nejenom trénování, ale i objevování krás okolí, především zříceniny hradu Borodín. Ta příprava se vydařila, součástí té přípravy nebo toho pětidenního působení bylo i přezkoušení na technické stupně DAN, čili černé pásky, kterého se účastnili tři naše členky, Katka Vítečková, Tereza Žilinská, Tereza Štekerová a po dlouhé době to bylo u takové vícepočetného přezkoušení, tak to bylo 100% úspěšné, protože všechna tři děvčata předvedla pěkné výkony a prošly naším oddělovým přezkoušením a v prosinci se účastnili zkoušek na technické stupně DAN. Na začátku listopadu jsme se společně vydali na britské ostrovy a to na UK Open. My jsme na tuto soutěž chtěli zavítat už na jaře 2020, ale tehdy začal sílit a vůbec bujet covid, takže tu soutěž jsme museli na poslední chvíli zrušit, respektive naši účast. A teď jsme konečně se dostali k tomu, aby jsme se vydali do Londýna, respektive do předměstí Londýna, do malého městečka Guildford. To městečko zase tak malé není, protože má cca 250 tisíc obyvatel. A takže výraz předměstí je takový spíš jako z hlediska té aglomerace. Nicméně ta soutěž je dvoudenní a my jsme vlastně se zúčastnili jak té soutěže černých pásků, která byla klasifikována do systému soutěží A-class, čili s nějakou osvědčenou kvalitou a osvědčenou a garantovanou úrovní, taky do té nedělní soutěže barevných pásků. Za zmínku, kromě vynikajících výkonů a množství medailí stojí i to, že se nám tu sobotní část těch černých pásků podařilo v celkovém pořadí vyhrát, což jsme s tou naší 12 členou výpravou moc nepočítali a jenom to potvrzuje výbornou kvalitu našich závodníků a našich členů na té evropské úrovni. Následující týden od 11. do 13. listopadu jsme se vydali do Ostravy, kde proběhlo historicky první mistrovství České republiky černých pásků. My jsme do Ostravy přivezli 23 závodníků a s těmi 23 závodníky jsme se jak v individuálních, tak týmových disciplínách dokázali jsme vybojovat 26 zlatých medailí, což je vynikající výsledek a to nám zajistilo druhou příčku s malým odstupem na to první celkové místo, a kde první škola měla hned 89 závodníků, takže z naší strany velká spokojenost. K tomu jsme přidali tituly mistrů České republiky mezi seniory, to byl Jirka Novák, mezi seniorkami Tereza Štekerová, mezi staršími juniory Ondra Faltin, starší juniorky vyhrála Tereza Simandlová a mladší juniory Lukáš Sekera. Takže celkově vynikající výsledky z vrcholné akce. Ale ta naše činnost není jenom o tom, že závodíme, samozřejmě cvičíme a účastníme se seminářů,
hromada regionálních seminářů s velmistrem Huang Yongem a dalšími instruktory a mistry, ale třeba také už tradiční listopadový seminář, který pořádá Česká národní unie taekwondo s mistrem Jerzy Jedutem ve Stránčicích, a to je dvoudenní akce, které se účastníme opravdu řadu let, respektive nevynechali jsme žádný ročník, který byl pořádán. Na začátku prosince toho posledního měsíce roku 2022 pořádala naše škola už také tradiční soutěž Ataxon Open, opět ve sportovní hale v Řepích, a nám se asi v tom standardu roku 2022 zalíbilo mít těch 300 závodníků a mít těch 6 ringů, takže jsme opět vybavili Řepskou halu materiálem, datami přes malé nesnáze v tom, že jsme to mohli připravovat až v sobotu ráno, takže jsme si dali dřívější budík a od 7 hodin jsme připravili datami a připravili jsme veškerý materiál, aby jsme krátce po 10. hodině začali soutěžit. No a krátce po 18. hodině opouštěli halu poslední závodníci, byly rozdány poslední medaile, poslední poháry. No a v úderem 19. hodiny jsme odcházeli i my jako organizátoři, takže za organizační tým obrovská spokojenost a všechno jsme zvládli velmi svižně a rychle a hlavně ku prospěchu samotných závodníků. Posledním, řekněme, taekwondo víkendem byl víkend 10. a 11. prosince, a který čítá tradiční národní seminář s velmistrem Huang Yongem, který tentokrát byl koncipován trošičku jinak, a to tak, že velmistr Huang vedl ten dopolední blok, který byl zaměřený na techniku, na základní principy vůbec fungování taekwonda a základní sestavy, a odpolední blok vedli tři čeští mistři, z čehož já osobně jsem měl čest vést jeden z těch bloků, a ty bloky vlastně jsme pravidelně rotovali a bylo to velkým přínosem pro všechny účastníky a myslím si, že otlesk byl zasloužený a hlavně oceňoval ten systém, jak byl seminář koncipován. No a poslední částí byly nedělní zkoušky na technické stupně dan, které jsem zmiňoval v souvislosti s tím přezkoušením, čili ke zkoušce v neděli kromě dalších cca 30 účastníků nastoupili ke zkoušce na první dan Katka Vítečková, na třetí dan Tereza Žilinská a Tereza Štekerová a v závěru zkoušek také na šestý dan Vladimír Švanda. Všichni čtyři zkoušku úspěšně složili a já jim ještě jednou touto cestou gratuluji k těm získaným technickým stupňům. Mezičase ještě mezi natáčením tohoto komentáře a vaším sledováním na Štědrý den jsme uspořádali vánoční exhibici, která doufám, že se vám všem líbila. Jsme v samotném závěru roku 2022 a proto mi dovolte, abych tento rok rekapituloval. Pro nás byl úspěšný nejenom po té sportovní stránce, protože naši členové vybojovali mnohé cenné medaile na různých soutěžích, ale také byl pro nás velmi úspěšný po té cvičební stránce. Získali jsme mnoho nových studentů, naši studenti získali vyšší technické stupně, čili potvrdili úspěšnost svého cvičení, získali také nové technické stupně dan a to svědčí o naší dobré práci a také vaší přízni. Ten příští rok bude určitě pro nás po ekonomické stránce možná horší, možná nebo určitě nelehký, ale i tak je pro nás pořád v klidu Evropy, v klidu České republiky, která není zmítána tak jako třeba Ukrajina válečným konfliktem, válečnou agresí jiného státu, která nemá obdoby. A myslím si nejenom za sebe, ale za všechny taekwondisty, že to není věc, která by patřila do civilizovaného světa. Proto mi dovolte, abych i v tomto videu a v této rekapitulaci popřál celé Ukrajině hodně zdraví, hodně síly do toho dalšího boje, aby se osvobodili od okupantů. Teď, co nás čeká v tom roce příštím? Čeká nás spousta zajímavých akcí, jako jsou
závody, které začínají hned v polovině února. Čeká nás i mistrovství Evropy, tentokrát v Itálii, v Jesolu, kam se vydá zase celá řada našich reprezentantů. A čeká nás také hromada soustředění. Máme naplánované, tak jako vždy, 4 soustředění, a to první je na programu na přelomu prvního a druhého pololetí školního roku, čili na začátku února. A dovolte mi vás všechny na to naše únorové zimní soustředění pozvat, ať si dobře zacvičíme hned z kraje sezóny. Budeme se tím také připravovat na zkoušky, které budou následovat v polovině února. Za mne je to vše. Přeji vám všem krásné Vánoce, hodně zdraví do nového roku a hodně cvičebních úspěchů a spokojenosti s taekwondem. Děkuji.